Zdravím všichni pro hrače Lesplo a Gimplou a já vás vítám u nového videjka z serveru gameteam.cz a zahrajeme si zombie, to je jedna minihra z gameteamu a budeme mě krýt Neoxid. Ahoj! Tak vidíte, mám Iron Sword, Wooden Sword a Poison of Regeneration, což jsem si... Iron Sword jsem si koupil, takže si jdeme zahrát. Jsme to tady chvilku hráli. To jsme si něco dělali, protože... být v nějakém hodně bezpečí. To tu získává hrozně rychle, ty peníze. Tak z jednoho zombika nějak 7 dě. 7 nebo 5, hele, panzer! Jak vidíte, panzer joined the game. To můj kámoš. On se přihlásil, aha jo, on se odhlásil, protože mě tu viděl. On mě nemá rád. A zase se přihlásil. A jo. Už tě má rád. Jo, a myslím, že ten XX nebo ten Mrs. Určitě tu s někým je. Left. Joined left, joined left. Já tady někomu dám, udělám. Aha, to seš ty. Jo, hele, hoď mi nějaký meč, hoď mi nějaký meč. Ty nemáš? Nějaký... Mám, ale chci, jo, jako už nemám, už mi čupnu. Počkej, na tu máš tam. Aha. A, aby se ho nevzal ten zombík ještě. To by dopadlo. Jestli zkusím mít enchantovat v tom případě. Zašli jsme 30, tak ještě tak 5 minut. Jenom tak krátké videjko. Ben of Arnold Robot 1. Ben of Anthropods, já nevím. Anthropods, já to říkám Anthropods. Kdo tam je? Dutbehrok. A je tu zombík. O. Já mám na dvě rány. Buď na dvě nebo navíc. To máš i dřevěným mečem, akorát, že tady je rozdíl jenom ve vydržnosti. Aha. Tady i když si koupíš diamantový, tak to máš pořád na stejné rány jako dřevěným. Mířím radši do hlavy. Proč mám zase takhle? Mám 212 přesně. Čili kolik stojí diamant? No, tak 212 určitě ne, když zlatý stojí 250, tak... Ježiš, zase se nemůžu pohnout. Kde je ta průrva? Tady ne. No, proč se nemůžu hýbat, vysvětli mi to. Nevím. Kde je ta průrva s těma mečema? Tady? Zase průrva. No ta, kde se prodávají ty meče a tak. To se prodává v hodně dírka. No však, hledám tu jednu díru. Tak. Ale jo, když držím shift, tak to jde. Tady? Ne. Tato brána se otevře při 20. vlně. A co tam v tom je? Tam jsou diameče nebo? Tam jsou diabrnění a diameč. 20. vlně, a jaká je teďka vlna? Sakra, já nemůžu ani zabíjet. Jaká je vlna? Já nevím. Já už můžu zabíjet, super. Yes. Už mám 230, ne 229, sorry. Jaké vlna. Hele, panzer, zase panzer do Joined the Game. Hele, on čel do Asady. Co, panzer, pozdrav do videa. Možná, že si to přečte, možná ne. Ještě víš, kdyby to byl někdo jiný, tak to by byl problém. Já ho znám. Myslíš, že nevím, ale kdyby... s kým skinem, nebo co? Co zase? Nejsem barkový. Koliká ta je ta vlna? Já nevím. Jak to zjistíš? Já nevím! Co ti pak možná napíče v chatu? Au. Unbreaking mám na dřevěném meči 1 ještě k tomu, to je ježiš. Unbreaking 5. Ne, 1. Já mám 3 glass bottle. Jo, hoď mi je, já mám 8, já mám sbírku. Hele, to zblíž skrýnky jako. Tady je max, tu je max. Se nestydíš, tyjo. Počkej, já tam to napíšu znova. Tě nezná. Znám je. Já ti říkám, že nezná. Jsem, a víš, já mám vždycky jsem s ním točil 5 videí. Nejvíc 6.
Kdyby co ti napsal. Počkej, mu napíšu čus. Ne, počkej, jsem napsal blbě. Počkej, mu napíšu tohle. Jaká je vlna? Jo, 16. vlna. Co to? Točíme 5 minut? A se kdo to nejsou žádní zombíci, to je nuda, to stříhnu. Zombíci jsou tady. Valečně. Yes. Sakra, jaká je ta vlna? Wave 16, takže ještě 4 vlny. A otevře se tohle. Počkáme do toho, jo, to dáme tu 20. vlnu a potom už to ukončíme. Když tak to stříhneš. Jo, když tak jo. Tak co mám to stříhnout do té 20. vlny? Tak ne, zatím to ne. Stříhnu do další vlny, tak zatím. Já potřebuji heal. Tak. Potřebujem healnout. Já už vím, proč jsem pořád získával ty eliky. Že jsem, když tam tancující, je... tancující zombíci. Oni tančí, vážně. Teďka z boku na ně, au. Pro ně je to jako chvilička do té 20. vlny, že? Ale pro nás? Tak, já zastříhnu, až to budou zombíci. Ukončit. Nepočkáme do 20. vlny, to už to. Ježiši, chce dělat ti smajlici, co tam teďka udělal? Různě. Řekni mi já. Nevím. Dělá to do nich. Já si dám regi... Ještě minutku. Víš, kolik mám teďka poušnul regenerace? A podívej se, kolik mám já peněz. 2008. Oho. Musím dát 2013. Já jsem zda jednoho člověka, on to hrál úplně jak maniak, ono. No ne jak maniak, ale prostě on to umil úplně dobře. On tam byl sám, byl v nějaké 50. vlně už a měl přes 10 tisíc. Znáš Majoin? Ne. Škoda. Jako ale mob arena jako. Majoin. Ale já znám Mahjong. Nebo ne, Mojang znám. Čekej. Minutu. Už se jdou mít. Někdo se jmenuje Havířov. Jeho se jmenuje Havířov. Teď jsem to říkal. Takže... Já bych už to ukončil. Ne, tak až bude ta 20. vlna, koupíme si ty dia nějaké věci. Já už právě musím. To už musíš? No počkej. Jaké je vlna teď? 19, možná teď. O, někdo tady má úplně hodně eliku! Puste mě tam! O, já jsem umřel! To z jejich srandu. Tam byly aspoň tak, tam bylo 30 eliku aspoň a... No. Hej jo, já můžu k vám a já mám fly, já můžu k vám. Můžeš k nám? Jo, já se na vás můžu dívat. No jenom dívat, ty jsi v té kopule, ne? Tam nahoře si. Ale vy jste taci gumový, teda gumový. Gumový. Ne, vy se nehýbete. Já se hýbu. Ne, a i zombici se zastavili, prostě zastavený čas. Luck? Bonus XP perk enamblet. Aha, a teď jak se dostat do té kopule? Vidíš mě tam, že tam lítám, u té kopule? No. A kde seš teďka? Přímo uprostřed, přímo nad tebou. A já jsem teďka v tom lesíku, vidíš? Abych to teďka už ukončil. Řekl, že ne, ale tak co jim řekneš, jako? Takže, asi to skončilo, nebo já nevím. A já bych se s váma rozloučil, Neoxid se s váma taky loučí, že jo? Jo, loučím.
a u dalších dílů zase čus. Mějte se.